Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Kozda s vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes budeme hovořit o mentorském programu Stand by Me, který nám představí paní magistra Tereza Vlčková, která je metodička programu Stand by Me, čili Stojím při tobě, organizace DOFE. Má na starosti vývoj metodiky a školících materiálů a především se stará o zavádění programu na školách a v neziskových organizacích. Dobrý den. Dobrý den. Začneme tím, co je DOFE, co je organizace DOFE? Organizace DOFE má dalekosáhlou tradici, já bych řekla. Byla vlastně založena v roce 1957 ve Velké Británii. Ten název DOFE vychází z anglického Duke of Edinburgh International Award a v překladu znamená Mezinárodní cena vévody z Edinburghu. A původně ten program vlastně vzdělávací neformální byl založen přímo jeho výsostí princem Filipem, čili zesnulým manželem, dnes již bohužel také zesnulé královny Alžběty. A vím, že v České republice aktivity DOFE jsou poměrně rozvinuté, že máte zapojeno už poměrně hodně škol, tuším, že 300 škol je zapojeno. Aktivity DOFE se soustředí do určitých oblastí. Jaké to jsou? Tak podstata toho programu DOFE, jak už jsem říkala, je to vlastně program neformálního vzdělávání, čili doplňuje to formální vzdělávání. Zaměřuje se na všestranný rozvoj mladého člověka. Cílovou skupinou jsou děti a mládež ve věku vlastně 13 v České republice, ale jinde ve světě 14 až 24 let. A princ Filip věřil, že mladý člověk se potřebuje rozvíjet v různých oblastech, aby byl jakoby komplexní ten jeho vývoj. Takže vymyslel, že ty základní oblasti budou pohyb, dovednost, dobrovolnictví a taky věřil, že je potřeba posilovat vztah k přírodě, takže je tam i přítomná expedice v přírodě. Mě zaujalo expedice v přírodě. Jedna noc s kamarády v přírodě. Je to tak vlastně, aby ten mladý člověk splnil ten náš program, tak musí absolvovat jednu až tři noci v přírodě, obklopen tedy svými spoluexpedičníky, dofáky. Počet těch nocí závisí na tom, kterou tu úroveň toho programu si zvolí, jestli to bude bronzová, stříbrná nebo zlatá. Tím se liší i délka plnění toho programu. Na té bronzové úrovni to DOFE ten mladý člověk plní 6 měsíců. V těch jednotlivých oblastech si vlastně určí aktivity, kterým se chce věnovat. A jednu hodinu týdně musí věnovat nějakému pohybu, jednu hodinu týdně rozvíjí nějakou dovednost a vlastně jednu hodinu týdně věnuje dobrovolnictví po dobu 6 měsíců na bronzové úrovni nebo po dobu 12 měsíců na té stříbrné a logicky po dobu roku a půl na té zlaté. A vlastně jednou za tu svoji cestu programem absolvuje právě i tu expedici v přírodě. Trošku bych se jí bála. Většinou je to ano, ze strany dětí je to právě ten moment, na který se nejvíc těší, je zároveň možná i z toho mají největší jako nějaké obavy, prostě mají největší očekávání, ale obvykle jsou naprosto nadšení potom a je to velký, výrazný motivační moment. Pojďme k programu Stand by Me, který vychází z aktivit DOFE. Vím, že základem je dobrovolnictví. O co konkrétně se jedná? Přesně jak jste říkala, vlastně souvisí to s tím programem DOFE. Ten buddy program Stand By Me vznikl jako pod tou organizací DOFE a to v reakci na vlastně válku na Ukrajině v roce 2022, kde vypukla invaze na Ukrajinu, tak my jsme přemýšleli, jak pomoci dětem, kteří z Ukrajiny přichází do Česka. Dalším partnery, který máme zapojený do toho programu, jsou Slovensko a Rumunsko. Čili tyto tři země jsme se spojili a vymysleli buddy program, který má pomoci integrovat mezi vlastně kolektiv vrstevníků ty nově příchozí. Vlastně žáky, studenty a mladé lidi celkově. Čili spočívá to v tom, že vlastně jeden žák z té majoritní společnosti se dá dohromady s tím nově příchozím žákem například právě z té Ukrajiny a společně pracují na malém projektu po dobu 3 měsíců a vlastně vzájemně se podporují, rozvíjejí a tím si společně splní i to dobrovolnictví, které lze pak započítat do programu DOFE. Ty dva programy spolu úzce souvisí a doplňují se. Takže jedná se o spolupráci dvou dětí. Přesně tak. Já jsem to vzala obšírně, ještě bych upřesnila, že ze začátku to tedy bylo spolupráce především Čech s Ukrajincem, ale my jsme se velice brzy posunuli z tohohle původního konceptu
Naším cílem je zahrnout veškeré cílové skupiny dětí, které se potýkají s nějakým nedostatkem sociálních interakcí, ať už jsou to děti, které jsou třeba hodně introvertní v tom kolektivu vrstevníků, nebo se ocitly nějak na okraji, nezařadili se, můžou to být outsideri, můžou to být i děti, které si řeší nějaké složité situace doma a vlastně možná hledají nějakého toho podporujícího kamaráda v tom kolektivu a nemají ho. Takže my se snažíme tímhle programem vytvořit novou příležitost pro tyhle děti, aby se seznámili s někým bezpečným vrstevníkem, který jim bude vlastně podporou a vzájemně se budou obohacovat a posouvat. Co je důležité, je, že na to nejsou sami, ale vlastně mají k dispozici proškoleného mentora, který jim pomáhá na cestě v tom buddy programu. Říkáte buddy program. Možná pro někoho cizí slovo, pro mě určitě je to cizí slovo, cizí pojem. Pojďte nám ho vysvětlit. Buddy vlastně v překladu znamená parťák, kamarád. Jsi můj buddy, jsi můj parťák, můžu se na tebe spolehnout. Je to mezinárodní projekt více zemí, proto vlastně i celkově samozřejmě DOFE má přesah do Británie, do angličtiny, takže proto to cizí slovo buddy. V českém jazyce asi není úplně výraz, ekvivalent, trošku jsme s tím bojovali, takže nyní už používáme buddy jako kamarád, parťák nebo buddies. Jo, nesklonujeme to prostě buddy, buddies. Občas tak jako hovorově říkáme badíci, ale jako je to o tom přátelství vlastně. Ty miniprojekty, říkáme jim miniprojekty, protože trvají jenom 3 měsíce. Může to být cokoliv, co vychází z vnitřní motivace a potřeb těch zapojených 2 žáků, spolužáků nebo dětí. To znamená, na začátku toho programu my nejdříve odhalujeme, co je baví skrze metodické materiály, co máme pro ně připravené a práci toho mentora právě. A potom, až si zmapují, co vlastně je baví, co teď potřebují, co by chtěli dál se učit nebo v čem se rozvíjet, tak společně, jak se poznají, tak hledají téma pro ten miniprojekt. Ten miniprojekt by je měl tedy oba 2 rozvíjet, měl by být v něčem jako nějak užitečný, měl by tam být nějaký přesah, buď jeden pro druhého, anebo pro jejich okolí, protože pořád to vlastně spadá do toho dobrovolnictví a měl by trvat ne víc než 8 týdnů, aby se to v rámci celého toho 3měsíčního programu vlastně stihlo dokončit. Program má mentoringový charakter. Co to znamená? Ve své podstatě je to hlavně o tom, že je tam přítomnost toho mentora, která je naprosto zásadní. Je to takový bezpečný dospělý, nebo tak si ho představujeme, tak si přejeme, aby takovou roli vlastně plnil bezpečný dospělý průvodce, který ty děti propojí, namotivuje na začátku, pomáhá hledat vlastně ty jejich silné stránky a odhalovat je a vlastně i uplatňovat a rozvíjet v tom buddy programu. Po dobu trvání toho programu on monitoruje v spolupráci vlastně té buddy dvojice a zároveň mentoruje, to znamená provádí, směruje, podporuje, motivuje a může poskytovat i nějaké rady a vlastně opečovává i ten vztah těch vrstevníků, aby tam nedocházelo právě k něčemu, já nevím, patologickému nebo za hranicemi. Doporučujete, aby to byl třeba někdo z učitelů nebo někdo z vnějšího prostředí školy? Buddy program zavádíme jak na školách, to základních a středních školách. Je vlastně určen pro tu cílovou skupinu 13 až 24 let, ale na vysokých školách zatím úplně aktivní nejsme s tím programem, tak také v neziskových organizacích. To znamená, že ten mentor může být někdo z pedagogického sboru na těch školách. Ale nejen to, může to být i výchovní poradce, školní psycholog, asistent pedagoga, můžou to být i vlastně tyto specializované pozice třeba v rámci nějakého poradenského centra v dané škole nebo v dané instituci. Co se týče neziskového sektoru, může to být sociální pracovník, jak říkám, speciální pedagog nebo nějaký vlastně vedoucí volnočasových aktivit. Vlastně může to být kdokoliv, kdo chce a má tu správnou motivaci ten svůj čas věnovat té buddy dvojici a tomu programu. Samozřejmě předpokládáme, že působí v nějaké instituci, ale není to podmíněno, pokud je to někdo, kdo si chce externě pomáhat v nějakém centru nebo sám mentorovat děti ze svého okolí, tak pokud projde naším školením, tak má tu možnost se do toho prostě pustit. Ale standard je, že to je někdo z nějaké instituce, která už je zaběhnutá. Vlastně začíná to tak, že jakmile chce a rozhodne se pro to, tak se přihlásí na našem webu www.dofe.cz. Máme tam sekci Stojím při tobě a tam jsou vypsané termíny školení. Ty školení do toho buddy programu vlastně probíhají online pravidelně zhruba 1 za 14 dní a trvají 4 hodiny a to školení je zcela zdarma.
Čili, protože my jsme chtěli snížit tu bariéru. My opravdu chceme, aby ten program byl dostupný pro co nejvíce dětí a pedagogů, proto je tedy zdarma a takto dostupný. Takže stačí, když vyplní přihlašovací formulář, přihlásí se, pak mu dojde odkaz na školení, proškolí se. A vlastně pak začíná teprve ta pořádná spolupráce. On se vlastně může rozhodnout, jestli ho to zaujalo nebo ne. A jsme spolu v kontaktu se mnou jako s metodičkou za Českou republiku. A když řekne, chci do toho jít, tak já si s ním pak domluvím individuální konzultaci a nastavujeme vlastně ten program na míru té jeho instituci. Snažíme se o co největší flexibilitu a nastavení toho programu opravdu na míru toho daného člověka a jeho kolektivu, se kterým vlastně pracuje. Takže já můžu jít, můžu se proškolit, zjistím, že to není pro mě, a pak řeknu, končím, nepůjdu dál a je to všechno v pořádku. Dostanete certifikát ze školení. Poděkujeme si a končí spolupráce. A nebo pokud chcete jít dál, tak se píšeme spolu dohodu o spolupráci vlastně pro dobrovolníka. Máme toho mentora jako dobrovolníka, který v tom body programu jakoby působí jako mentor. A pak, jak se podepíše ta dohoda, tak vlastně může spustit tu činnost prací s mládeží. My často máme, se zaškolují i DOFE vedoucí. To znamená ti, kteří už v tom hlavním programu DOFE na těch školách fungují jako vedoucí toho programu DOFE. A rozhodli se třeba rozšířit tu svoji kompetenci o mentoring v body programu, kdy chce vlastně působit jako mentor pro tu body dvojici, takže se doškolí a vlastně dostane další certifikát. Rozdíl v tom je, že u DOFE programu to základní školení, který tam vedoucí absolvuje, je akreditované. Zatímco body program má to školení zatím neakreditované, to školení je vesměs o tom, aby pochopil, o čem ten body program je, co vlastně vyžaduje to jeho plnění, jaké jsou tam náročnosti, aby se to dokázal představit a mohl se tedy rozhodnout, jestli do toho chce jít nebo ne. Co ještě se naučí v rámci 4 hodin školení? Rozhodně důležitou součástí je vůbec si vydefinovat ty cílové skupiny, pro které ten body program je vhodný. My jsme to tady ještě asi úplně nezmínili, tak já to doplním. Vlastně v tuto chvíli ty cílové skupiny, na které cílíme, jsou děti a mladí lidi, kteří čelí třeba nějakému znevýhodnění, nějakým bariérám v sociálních interakcích. Čili rozpoznávat takové děti v kolektivu jako je docela výzva. Jo? Když si člověk představí někoho se znevýhodněním, takovým v tom stereotypním slova smyslu, tak vidí třeba dítě, které má zdravotní znevýhodnění, které je jakoby na první pohled zjevné. Co se týče uprchlíků z Ukrajiny, tam je to taky očividné, protože víme ten kontext, který teď všude se řeší. Ale je spousta dětí, které mají úzkosti, mají prostě sociální fobie, prožili si nějaké trauma, nebo mají třeba nedostatečné rodinné zázemí, nebo jsou i vylučovány na základě nějaké kulturní odlišnosti a etnicity. Takže my se snažíme ty cílovky si zkusit vybrainstormovat s těmi účastníky toho školení a vlastně už je vedeme k tomu, aby se zamysleli nad tím svým konkrétním kolektivem, ve kterém fungují a které děti by si mysleli, že spadají do toho programu a proč. Takže vlastně tohle je to, čemu se věnujeme docela podstatnou část toho školení. No a pak si vlastně ukazujeme ten body program a jeho strukturu, jeho aktivity z metodik, že součástí toho body programu jsou metodika jako příručka pro mentory a metodika jako pracovní sešit přímo pro ty děti, které pak ten body program vlastně plní. Takže tohle všechno docela dopodrobna projdeme. My zároveň máme i aplikaci Online Record Book, kterou používáme jak pro hlavní program DOFE, tak ho mají k dispozici právě i ti mentoři v rámci Stand By Me. Takže i s tou aplikací je seznámíme v tom školení. Jaké vlastnosti by měl mít mentor? My se v tom body programu opíráme o nějaké ideové hodnoty, které předpokládáme, že ten mentor se bude snažit vlastně ctít, dodržovat, ideálně jsou mu vlastní, jemu samému, anebo doufáme, že k ním dospěje. A to je například výměnou nějaké nehodnotící postoj vlastně k žákovi. Nějaká otevřenost k jeho nápadům, k tomu, s čím přichází. V rámci body programu určitě empowerment, nějaké zmocnění toho mladého člověka. Zvlášť pokud se jedná právě třeba o uprchlíka z Ukrajiny, který vlastně zažil opresi, tak aby dostal příležitost se seberealizovat a vzít ten svůj osud do vlastních rukou. Pak je to určitě kreativita, podporovat v dětech tu kreativitu, tu individualitu. No a určitě je naprosto zásadní, aby byl dostatečně citlivý a empatický, tedy i mohl se stát tím bezpečným dospělým, který ty děti tím přijetím svým nějak jako obejme. Protože ta škola má suplovat nebo být taková pojistka i toho, co třeba může v rodinách být nedostatečné. Nebo nemusí, ale může. Mm-hmm. Takže já vnímám toho mentora jako osobu, která může podat pomocnou ruku těm dětem, které ji třeba nemají někde jinde.
tak potom po ní skočí a můžou té příležitosti využít a tu oporu v té škole získat. A co tady konkrétně mentor ve škole dělá? Kromě toho, že má za sebou školení, podepsal dokumenty s vámi, začíná pracovat. Co začíná dělat? Jaké jsou první kroky? Jsou nějaké tři fáze toho projektu. Nejnáročnější je rozhodně ta úvodní, kdy on si musí vytipovat mladé lidi, kteří se pro ten program hodí, což může udělat různými způsoby, i například spoluprací s dalšími pedagogy nebo kolegy nebo s výchovnými poradci. Jakmile ty děti se jakoby vytipuje, tak je musí oslovit a ten program jim nabídnout. Ta cesta k oslovení u mladých lidí může být různá. Buď někdo zvolí individuální přístup a jde za tím jedním člověkem v nějakým taktním, decentním prostředí, aby ho nevyděsil, nebo udělá prostě skupinový nábor ve třídě, odprezentuje, o čem to je, pustí videa, které máme pro mentory k dispozici, o tom, jak se třeba ten program realizoval na jiné škole nebo instituci, co tam ty děti dělali v rámci těch miniprojektů, aby se ukázal konkrétní příklad praxe a ty děti se nebály se do toho přihlásit. Takže to je první věc, co udělá, musí oslovit ty děti vhodným způsobem a vlastně pak je musí popropojovat spolu, tak aby vlastně si byli pro sebe růstoví, což je velice složité takhle říct. Ten mentor vlastně musí ty děti trochu znát, aby to dokázal odhadnout. Pracuje tam samozřejmě s nějakými preferencemi. Ty děti můžou do nějakého předběžného přihlašovacího dotazníku napsat, jako s kým chtějí být ve dvojici, co očekávají od toho programu. Takže to je první fáze, propojení a těch dvojic. A druhá fáze je samotný ten buddy program a ta spolupráce těch dvojic. Ta první fáze toho náboru oslovení probíhá zhruba měsíc, ta druhá fáze další tři vlastně, až po tu evaluaci. Ale jakoby, co my i vyžadujeme, aby splnili, je 13 hodin účasti nebo nějaké aktivity v tom programu. Jakmile se začnou setkávat, tak ty úvodní dvě setkání jsou v doprovodu mentora. On jim musí pomoct pochopit ten program, vysvětlit metodiku, ten pracovní sešit a hlavně taky nějaké stanovit hranice spolupráce, pravidla, etické zásady. Je tam taky se musí podepsat souhlas zákonného zástupce, tady ty i administrativní věci. No a potom prvních pár týdnů ty děti se začínají poznávat. Takže oni už se potkávají potom samostatně, na třeba třetí, čtvrtý týden už jdou na samostatnou schůzku ve dvou a jsou tam aktivity na vzájemné poznání, které by je měly dovést k tomu, že čtvrtý týden si stanoví téma toho miniprojektu. A jakmile si stanoví téma miniprojektu, který pak vlastně spolu realizují další dva měsíce, tak jdou za tím mentorem a to téma, ten design projektu, který oni si vypracují, s ním konzultují. A jakmile jim to ten mentor na průběžné evaluaci, která probíhá přesně v půlce toho programu, schválí nebo nějak opřipomínkuje, tak oni zase vlastně pokračují v té samostatné práci, která vrcholí vlastně závěrečnou prezentací toho jejich výstupu, toho miniprojektu, závěrečnou evaluací s tím mentorem. Prezentace je nějaká veřejná? Si pod ní můžem představit. Tak, záleží, jak se kdo na to cítí a jak to pojme. My vždycky říkáme, že základ je prezentace toho výstupu, té spolupráce jenom před tím mentorem v nějakém tom prostředí, na kterého jsou zvyklí v té trojičce, dá se říct, to znamená buddy dvojice a mentor. A po dohodě, když chtějí, když ty děti mají zájem, tak je super jim vytvořit příležitost odprezentovat to, čím se zabývali i před trošku širším kolektivem. Vesměs bych řekla, že současná praxe je ta, že ty mentoři volí spíš tu skupinovější prezentaci a ty děti to oceňují. My jsme zažili nádhernou miniceremonii vlastně prvních absolventů, což byly děti ze střední školy polytechnické v Kyjově. Tam vlastně utvořili buddy trojice, i to je jakoby možné, takže byly čtyři buddy trojice a pracovali na různých projektech. Někdo měl, že opravovali auta, protože to byly vlastně autotronici, mechanici. Někdo měl, že vytvářeli slovníčky odborných pojmů do odborných předmětů a k tomu chodili spolu boxovat, nebo dělali bike trial, chodili vlastně dělat nějaký workout a vždycky jakoby se doplňovala nějaká ta zábavná část toho miniprojektu s tou jakoby odbornější ve škole. A vlastně oni potom ty svoje výstupy prezentovali před celou školou, včetně ředitele, vedení, ostatních dofáků, dalších tříd. A bylo krásný, že tam byli zapojení kluci vlastně z Ukrajiny a z Moldavska a oni se za ty tři měsíce účasti v tom programu strašně moc posunuli jazykově, to znamená v té češtině. A potom už jakoby nechtěli ani mluvit ve svém jazyce, když komunikovali s českými spolužáky a jali se vlastně prezentovat celý ten výstup v češtině. Oni zažili moment, kdy dostali příležitost mluvit česky před kolektivem širší školy a ukázat v pozitivním vlastně světle
svoji činnost a bylo to pro ně obrovský růstový moment. A zároveň pro ty diváky, ty ostatní spolužáky taky, protože viděli ty nové spolužáky z Ukrajiny vlastně v nějakém okamžiku, kdy oni jako vlastně získávali obdiv od toho a potlesk od toho obecenstva. Takže viděli je zažít úspěch a to je vlastně růstové jak pro ty děti z Ukrajiny, pro ty badíky, tak pro ty české děti. Když se rozhodnu stát se ve škole mentorem, mentorkou, kolik doporučujete dvojic, abych si vzala pod sebe, abych byla schopná agendu zvládnout? My v programu doporučujeme maximálně 5 buddy dvojic nebo buddy trojic na jednoho mentora, s tím, že bereme v potaz, že obvykle ten pedagog nebo ten mentor má ještě nějaké další samozřejmě povinnosti ve škole, ať už to je částečný nebo plný úvazek. Takže já bych ze začátku doporučovala tak 3, když má někdo více času nebo energie, tak třeba 5 a víc asi radši ne, protože přece jenom to trošku náročné je, aby se to dělalo kvalitně, potřeba do toho tu energii vložit.